říkal, že založíš. Jo, založím. Ty kouši založ. Ty kouši. Ty pičo, to je ten jsem hovado. Založeno. Ježičky, ježičky pro 12, bla, milion místa. Posílání. Posílání. Posílání ne. Jak se to děje? Já nechci. No právě to je na hovno. Tak tam mám jít, tak když jste. Jo. Já mám dva na dva za dva. Co pojďte za dva, to bylo prvního týmu, hodně se se bavím. Ještě jde. Když se jde, tak paní se vyčíte. Nezvedat se. To je dobré. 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 Já nevím, co vám vůbec Honzo dělá, tak tohle nevím. Když jste do prdele, dejte nějaký normální stavění, nějaký... Co to nějak, na to nehrávím. Pojďte nějaký do prdele, co se dělí. Co? Defender, vole, když ty budeš bránit, tak se mi defender, vole, když se mi vole.
se, no, nevím, tak musím. No, tak tam na dvě hudky ne? No, já nevím, co jí dát. Mně to nefungovalo nějak. Když hraješ, no, jsi bílej, Yeah.